tím tajemstvím je. Takže krásný den, vás tady zdravím u nového videa na téma tajemství peněz. Měj peněz, kolik chceš, umí si jednou provždy přitahovat, manifestovat a vydělávat peníze. A na úvod vám chci říct, že kteří mě ještě neznáte, jmenuji se Adela Třetinová, natáčím na tento YouTube kanál videa na téma osobního rozvoje, spirituálního rozvoje, manifestace, taky na téma hojnosti a peněz, což je mé velmi oblíbené téma. Ještě 2 roky zpátky bych netušila, že nějaká taková videa vůbec budu natáčet, protože oblast peněz a financí ještě 2 roky zpátky byla pro mě velmi problematická, ale už ty 2 roky zpátky, teď natáčím to video, je červen 2023 a v červnu 2021 už se to začalo pomalu, ale jistě posouvat. Pamatuju si vlastně, že ten červen, to byl asi za mě vlastně takový ten wow, jo, tak teď jsem si vzpomněla, to byl za mě takový ten vlastně wow měsíc, kdy se to konečně odrazilo, protože ten červen byl, když jsem vydělala alespoň konečně nějakou částku, která nebyla menší než mé náklady, protože vlastně do té doby jsem měla hodně malé příjmy z mého podnikání, rozhodla jsem se odejít z práce a naplno se věnovat mému podnikání a nějakým způsobem to nebylo tak lehké, jak jsem předpokládala. Každopádně jsem za tu cestu zpětně velmi vděčná, protože mi to právě dovedlo k tomu, co vám chci v tomto videu předat. A to je to tajemství peněz a jak já osobně jsem změnila svou finanční situaci. A teď mi vlastně během natáčení tohoto videa došlo, že ten červen, teď, kdy to natáčím, je opravdu krásná symbolika, protože ten červen 2021 jsem měla poprvé takový měsíc, kdy nebyly to úplně vysoký příjmy, na rovinu říkám, ale byly to příjmy, ze kterých jsem mohla v tu dobu jako nějakým způsobem vytěžit, vyžít a tak dále. No, takže co je teda to tajemství? Když se k tomu dostaneme, tak chci říct, že kdyby tady to tajemství znala většina lidí, tak by prostě nebyly vlastně ve světě a v životech těch lidí takové potíže ohledně peněz, nebyl by stres, takže ani zdravotní problémy, nebyly by hádky ve vztazích, takže by byly neplnější vztahy. Lidi by si hlavně dovolovali dělat to, co je baví, protože by věřili, že jim to vydělá peníze. Jo? Takže chci říct, že spoustu lidí si vůbec ani tady to tajemství neuvědomuje a byť spoustu lidí už třeba v dnešní době až tolik jako nemá to přesvědčení, že musí makat v nějaké práci. Je spoustu lidí, kteří se rozhodnou dělat to, co je baví, třeba jako já tehdy, tak ale i tak jim to podnikání nevydělává, dělá jim problém to rozjet, takže to pak třeba i vzdají, vrátí se do práce, zkouší různé možné techniky, možná jste taky zkoušeli různé techniky, různé tady terapie, anebo jste u osobního rozvoje nový a třeba ani nevíte, jak to funguje a tak dále. Každopádně, kdyby tady to tajemství vidělo více lidí, tak by myslím, že měli vyřešeno a proto tohle chci předávat co nejvíce z vás, protože vím, jak mi to pomohlo. A to jsem si dřív myslela, že jsem snad prokletá, že snad jako už nikdy nebudu mít peníze, ne jako že bych nikdy neměla peníze, ale že jsem snad nikdy nepodaří dostat z toho zasykaného stavu, kdy jsem fakt nevěděla, jak se z toho dostat, abych konečně rozjela své podnikání, abych konečně měla ten životní styl, který chci žít. A tady to tajemství, už se k tomu teda dostaneme, mi velmi pomohlo. Tím tajemstvím je, že vnější realita je odrazem tvého vnitřního světa. Vnější realita je odrazem tvého vnitřního světa. Já jsem si vědoma toho, že možná spoustu z vás to znáte, to víte, ale otázkou je, řídíte se tím? Fakt se tím řídíte? Protože já sama jsem tohle to věděla. Já sama už osobním rozvojem žiju 5,5 let. Ale neřídila jsem se tím. Já jsem to nežila v té praxi. Pořád ten můj vnější svět
nevypadal podle toho, jak já bych chtěla, protože jsem ten vnitřní svět neuměla ovládat. Měla jsem tam špatná přesvědčení ohledně peněz. Měla jsem špatné smýšlení ohledně peněz. Měla jsem uvnitř sebe obrovské strachy ohledně peněz. A díky tomu pak vypadala i ta vnější realita. Zároveň, co je velká chyba, tak lidi upadnou do toho vnějšího světa a snaží se ovládat ten vnější svět namísto toho, aby šli do svého nitra právě. Takže jak to vypadá v praxi? Já jsem se snažila tady následovat všechny poučky, já jsem se snažila strašně moc pracovat, vytvářet různé věci, ale i tak jsem se pořád bála o peníze, i tak jsem měla špatné smýšlení ohledně peněz a proto se ta moje vnější realita nemínila, protože tady z nitra jsem vyzařovala: já nechci peníze, já nechci peníze. A tak jsem mohla pak dělat úplně všechno možné, všemožně se snažit, ale pořád jsem vnitřně vyzařovala: já nemám peníze. Takže jak ke mně ty peníze mohly přijít, když jsem vyzařovala tady tohlensto? Takže vlastně tím tajemstvím a tou změnou, jak se jednou fakt provždy naučit vydělávat peníze a jak změnit svou finanční situaci, svou finanční realitu, je změnit to tady uvnitř a až pak se to projeví tam vně. Nesnažit se na sílu ovlivňovat tu realitu, spoustu lidí maká, snaží se, ale neuvědomují si, že potřebují změnit tady svoje nitro. Spoustu lidí chodí na různé jako odblokace, terapie a tak dále. Ti z vás, kteří jste více ponoření v osobním a spirituálním rozvoji, tak chápeme se, co tím myslím. Jo, tak asi tady ty věci znáte, nebo jste zkoušeli, chodí na různé konstelace, čištění a blablabla a tak dále. Stejnak jsou to ale lidi, kteří mají třeba nejméně peněz. Jo, znám spoustu lidí, kteří jsou úplně ponoření do spirituality, ale i tak mají velmi málo peněz, protože nějaké tady jednorázové terapie a tak dále ji nespasí, dokovať on to nezmění tady uvnitř sebe. A tady jako nic proti nikomu, protože já sama jsem pořád chtěla, aby mě někdo tady spasil. Měla jsem různé kurzy na aktivaci hojnosti, měla jsem tady různé lidi, kteří jako mi pomůžou tady zaktivovat ve mně hojnost a pročistit mě a tak dále. Ale dokovať jsem já sama nevyužívala tu sílu, která je uvnitř nás a nezměnila ten můj vnitřní svět, tak tady to byly vždycky jenom jako berličky, jenom takové podpory na té mé cestě, ale tu práci uvnitř sebe jsem potřebovala udělat natrvalo já sama v sobě. Teď si možná říkáte, jak teda změnit ten svůj vnitřní svět? Možná jste už jako zahlcení všema videama, všemi návody, co jsou, vším jako osobním rozvojem, různýma knížkama. Já jsem taky koukala sama spoustu videí, četla jsem spoustu knížek, ale ve finále jsem byla strašně zahlcená a nevěděla jsem teda, co první dělat. A já jsem si slíbila, že když tady tu svou fakt jako velmi náročnou situaci ohledně financí zvládnu, takže ukážu spoustu lidem, tisícům lidem, prostě milionům lidem, jo, třeba nekonečno lidem. A prostě, že ukážu spoustu lidem, jak toho docílit. Jak začít vydělávat peníze, jak mít peníze, protože vím, že se spoustu lidí řekne: o penězích to není, já jsem hlavně tady spokojená, že jsem zdravá a tak dále. Ale já sama vím, že když jsem ty finance neměla, tak jsem nebyla ani zdravá. Protože jak vy můžete být spokojení a zdraví naplnění, když si nemůžete dovolit tady základní třeba potřeby, základní třeba věci. Neříkám, že jsem si nemohla dovolit základní potřeby, jo, ale vím, že třeba někdo takhle na tom je, že má sotva na nájem, že si nemůže dovolit vlastní kvalitní jídlo, po kterým touží. Já jsem vždycky si chtěla kupovat kvalitní stravu a tak dále, ale nemohla jsem si vždycky kupovat tu nejkvalitnější stravu a ty nejvíc úplně kvalitní věci, jaké jsem chtěla, jo, ty, které jsem si přála, protože jsem na to ty finance neměla. Takže ať mi tady kdokoliv tvrdí, že na penězích nezáleží, tak já vám říkám, na penězích záleží. Protože když máte peníze, můžete si dovolit vaše sny, můžete tady vytvářet vyšší projekty, můžete napsat knížku, a samozřejmě napsat třeba knihu stojí nějaké peníze, nějaké náklady na vydání té knihy. Můžete tady podporovat nějaké charity a tak dále. Takže já jsem si slíbila, že tady to předám co nejvíce lidem, aby i oni mohli mít peníze,
žít své sny a žít maximum, žít prostě nejlépe, jak dovedou, protože chci říct, že životní právo každého z nás je mít finance, mít zdraví, mít cokoliv. Takže chci, aby každý z vás měl peníze a byl naplněný, protože je to právo každého z nás. A věřím, že to každého z vás, stejně i jako mě, pomůže žít život, který vy chcete a za kterého si nemusíte brát dovolenou. Já jsem dřív žila na místě, kde se mi to nelíbilo, kde jsem nebyla naplněna, kde jsem nebyla spokojená, a teď žiju na místě, které miluju, žiju v Praze a vlastně mám dostatek svobody na sebe. Mám teda dostatek času na sebe, ale prostě spoustu svobody v mém životě. Zároveň mám dostatek peněz, můžu si dopřávat věci, které dřív pro mě byly úplně, ale že úplně vzdálené. Jako pořídit si něco za 10 000, nějaký kurz, nějaký retreat a tak dále, to pro mě bylo úplně, že jako nereálné. Já jsem si říkala, kde na to ti lidi berou. Já jsem tehdy se bála si koupit něco jenom za pár stovek. Takže já chápu každýho z vás a proto je opravdu mým cílem a beru to jako mým životním posláním a mou misí ukázat vám, jak i vy můžete mít peníze a právě změnit tady ten svůj vnitřní svět. Takže jak teda změnit ten svůj vnitřní svět a jak vás tomu chci podpořit? Možná víte, že jsem vytvořila kurz 10 kroků k bohatství a možná, že už jste někdy o něm slyšeli, ale chci vám ho znovu připomenout, protože jak jsem říkala, mým cílem je ukázat co nejvíce lidem, jak i oni můžou jednou provždy se naučit vydělávat finance. Ne tady jednorázová terapie u někoho, kdy ti to jako chvíli pomůže se cítit v hojnosti. Ne tady jednorázový výdělečný měsíc, ale pak zase dno. Opravdu, tady těch 10 kroků, které já, když jsem začala aplikovat, tak mi to pomohlo ohledně financí, pomohlo mi to z toho pomyslného dna vzhůru a vím, že tady těch 10 kroků, které když já vždycky budu aplikovat a stále aplikuju, stále si jim řídím, tak vždycky si zajistím, abych ty finance měla. Není to pro mě nějaká jako jednorázová záležitost, ale jsou to pro mě kroky, které vím, že když jsem si osvojila, tak jsem se naučila vydělávat peníze. Je to to stejné, když ty si osvojíš třeba nějaké kroky ve fitku, osvojíš si kroky, jak se správně protahovat, jak správně cvičit a pak máš výsledky a máš vlastní dovednost, kterou se s jednou naučila nebo naučil, prostě kterou jste se naučili a už vám to nikdo nevezme. Jo, už prostě jednou jste se naučili správně cvičit, zhubnout nebo přibrat a už to umíte, to vaše dovednost. To stejně jako jste se naučili v dětství jezdit na kole, to vaše dovednost. Stejně tak i vydělávání peněz je dovednost. A já věřím, že když se tady ty kroky osvojíte, budete následovat, tak se to pro vás stane dovednost, to vydělávání peněz. Já nechci, aby se to měli jako jen nějakou jednorázovou náhodu, ale tak tento měsíc by mi podařilo prostě vydělat peníze, protože jsem byla na nějaké odblokaci, super, ale pak zase upadnete do antikroků, jo, do opaku těch kroků, které vám tam předávám a prostě budete dělat opaky, takže se budete stále utvrzovat v chudobě a v nedostatku financí a v nižších a nižších příjmech. Takže já chci, abyste si vypěstovali v sobě tady tu dovednost a přeprogramovali svůj vnitřní svět a uměli vydělat peníze. A od toho se pak bude odvíjet vnější svět, který vám bude potvrzovat ten nový vnitřní svět, tu vaši novou dovednost, že já umím vydělávat peníze. Takže tady ten kurz 10 kroků k bohatství je jak pro ženy i pro muže. Je to jeden z mých kurzů, který je teda jak pro ženy i pro muže. A to hlavně z toho důvodu, že jsem si fakt řekla, já chci přidat každému nejenom ženám, protože většinou kurzu je pro ženy, ale nejenom ženám, ale i mužům, fakt opravdu co nejvíce lidem, jak mohou jinou provždy změnit svou finanční situaci. Jak se mohou naučit vydělávat peníze. Takže tady ten kurz najdete pod videem a chci, aby to byla vaše nejlépe investovaná tisícovka. Protože si uvědomte, že všecko je o prioritách. Někdo si koupí Netflix na pár měsíců, tisícovka v čudu. Někdo si tady koupí terapii za 3 000, 5 000, peníze v čudu, chvilku se cítíš fajn, ale co z toho, že jo? Co z toho? Já chci každému z vás dát kroky, dát návod, který si tady v sobě vybudujete. A myslím si, že v porovnání s tím, kolik to stojí, a v porovnání s tím, co vám to přinese, co vás to naučí, tak je prostě mazec. Jo, prostě mazec.
Není to, jak říkám, jednorázová tady zkušenost, ale to něco, ke kterému se můžete vracet neustále a hlavně vybudujete si tady tu dovednost vydělat peníze. Změníte to vaše vnitřní nastavení, přestanete tady ovládat tu vnější realitu, změníte se uvnitř a díky tomu se projeví i ta vnější realita úplně jinak. Protože vy využijete síly, myšlení, celkově tady ty síly, které všude okolo nás i v nás, a skrz kterou si můžeme kdykoliv vytvořit hojnost. Není to o makání, není to o dřině, tohle to je odmítat v mé realitě dřít nebo makat. Já jsem si vybrala svobodu, já jsem si vybrala lehkost, lážu plážu, dělat věci tak, jak mi vyhovují. A to chci ukázat i každému z vás, protože dříve jsem byla taky nastavena na dřinu. Ale jde to změnit, je to všechno o tom, čemu věříme a jak my si nastavíme ten náš vnitřní svět. A pak se to projeví ve vašem vnějším světě. Takže to je od mě všechno. Opravdu si přeju, aby tady ten kurz měl co nejvíce z vás a co nejvíce z vás vám samozřejmě pomohl. Co taky doporučuji, tak alespoň, i kdybyste nad tím neuvažovali, kliknout si na stránku toho kurzu a přečíst si, o čem vůbec ten kurz je, ale hlavně recenze. Recenze, protože ty mluví za vše. Takže co to přineslo těm lidem, kteří ten kurz mají? Co to může přinést i vám, když ten kurz pořídíte. A tímto se s vámi loučím, přeju každému z vás, ať už budete v kurzu nebo ne, přeju každému z vás jenom tu nejlepší cestu k hojnosti, k financím a přeju každému z vás peníze, protože je to životní právo každého z nás žít v luxusu, v hojnosti. Samozřejmě není život jenom o penězích, ale hraje to v tom velkou roli, protože jak říkám, spoustu lidí, včetně mě, včetně mého dřívějšího já, když jsem neměla peníze, a spoustu lidí, kteří nemají peníze, mají stresy, mají hádky, jsou nemocní a tohle to nechceme. Já chci, aby každý člověk a i další generace, protože to pak můžete předávat svým dětem, už od malička věděli, jak si můžou vydělávat peníze a že je jich právo mít peníze a žít tak naplněný život. Takže já vám děkuji. Tady Adéla Třetinová, budu ráda za váš odběr, za like, taky za komentář, co jste si třeba i díky tomu videu odnesli, nebo pokud jste už v tomto mém kurzu 10 kroků k bohatství, tak co vám to přineslo. A budu se těšit zase příště u dalšího videa, nezapomeňte mi sledovat na Instagramu Adela_Třetinová, kde dávám další obsah. A to je všechno. Ahoj.